Dobrý den, jsem tu u bratra Millera na návštěvě a těší mě, že nám chce vysvětlit odpovědi na některé otázky. Bratře Millere, představ se nám krátce, prosím. Ano, jsem kazatelem od roku 1950 a byl jsem 40 let v aktivní službě. A i když jsem odešel do důchodu, měl jsem kázání každou sobotu, ještě před pár lety. A dnes částečně také. Působil jsem v kazatelské službě a můj otec byl od roku 1910 kazatelem církve adventistů 7. dne tady v Německu. Děkuji. Takže ty máš adventistické kořeny, které sahají hluboko. Ty jsi to hodně zažil a viděl jsi mnoho ohledně vývoje našeho adventního společenství v posledních letech. Mě by obzvláště zajímalo, co je tu nápadné v rámci učení o trojedinosti. Tohle učení u nás v Německu původně vůbec nebylo, když se Marienhöhe dříve vyučoval Bibli. Byl jsem tam 2 roky a vůbec se o tom nemluvilo. Šlo především o hlásání evangelia. Věřili jsme, že se blíží druhý příchod Krista. Naše adventní společenství tehdy ve světě nebylo větší než 50 500 členů, než jsem vstoupil do kazatelské služby. Nejsou to miliony. Byli jsme tehdy vzděláváni jako kazatelé hlásající evangelium. A nebyla řeč o Trojici. Bůh je nebeský Otec a Ježíš Kristus jeho Syn, který brzy přijde. To bylo to, v čem jsme byli po celou dobu vyučováni. Amen. Dnes je také hodně lidí, kteří v toto věří. Kde nebo jak se to stalo, že pojem Trojice vešel do církve? To se stalo skrze rozhodnutí, která přijala generální konference. Otec současného prezidenta generální konference představil o nich 27 věroučných bodů, které byly potom závazné pro všechny věřící po celém světě. Ale já a ani další kazatelé jsme to neakceptovali, protože učení o Trojici není biblické učení. Vzniklo v Konstantinopolu ve 4. století v Nicei a odtud se pak pomalu vyvinula všeobecná církev, tedy katolická církev. Některé církve, které přišly potom, se tomu přizpůsobily, ale byly skupiny, které to odmítaly. A jak to bylo, když se to krok za krokem dostávalo do našeho společenství? Byly proto uvedeny nějaké biblické důvody? Nebo se to opíralo o nějaké biblické základy, že by potom vznikla diskuze a řeklo by se, dobře, došli jsme k tomu na základ biblických podkladů? Žádná diskuze nebyla. To bylo rozhodnutí generální konference. Oni měli tehdy k tomu jednání a otec současného prezidenta generální konference pak představil o nich 27 věroučných bodů. Ačkoliv jsme několikrát zdůrazňovali jako kazatelé, že pro nás je základem Písmo svaté. I když toto učení přijala katolická církev a některé evangelické církve. Tehdy se Písmo svatého drželi někteří mi starší kolegové, kteří už mezi tím zemřeli. Znám jen pár, kteří jsou ještě naživu. A stále tento názor zastávám, své přesvědčení jsem nestratil. A i dnes jsou v naší církvi někteří členové, kteří nepřijímají učení o Trojici, protože to není biblické učení. Nýbrž teprve později přijatá teorie. Amen. Jsem také toho názoru. A teď je prosím o slovo.
Co bys řekl nám, členům našeho společenství? Viděl jsi mezi generacemi vývoj naší církve? Co bys nám poradil, kteří jsme v církvi, kde je v současnosti přijaté učení o Trojici? A já vidím ten rozdíl mezi starým učením, spisy Ellen Whiteové, v co se tenkrát věřilo a v co se věří dnes. Jakou bys měl radu pro nás, kteří jsme teď v církvi a přesně nevíme, co máme dělat? Důležité je držet se písma svatého, protože tady nejde jen o učení o Trojici. Mnoho jiných věcí se změnilo a uvnitř církve existují určité kruhy, například ACK. Máme problém jako církev. Dříve jsme byli skromným adventním společenstvím. Pak jsme se stali církví. A protože si nechceme rozhněvat v rámci pracovního společenství ostatní křesťanské církve, ke kterým patří katolická církev, jsou výklady zjevení nebo některé texty v Danielovi úplně jinak pojaté než v dřívějších dobách. V církvi se na ně bere ohled přinejmenším tady v Evropě i v Německu. A také jsme se přizpůsobili vysvěcení žen na kazatele. Zkrátka jsme převzali i jiné věci, o kterých je třeba mluvit, ale vždy je potřeba se podívat do písma svatého, co nám v tomto ohledu říká, co nám Bůh oznámil se vším důrazem a podle toho bychom měli svůj život nasměřovat a uspořádat. Pokud to neuděláme, máme malou šanci být zachráněni, až Ježíš ve vší síle, moci a slavě přijde. Amen. Milí bratře, děkuji za závěrečné slovo a z celého srdce ti chci poděkovat za tento hezký rozhovor. Těšilo mě.